Na trhu potravinových doplňků a léčiv neexistuje mnoho prostředků, které vás podpoří ve vašem rozhodnutí řešit zdravotní problémy svoje i své rodiny bez chemie přírodní cestou. Není mnoho řešení, kde přírodní produkt je opravdu přírodní a navíc vysoce efektivní, prověřený laboratorními testy, doporučovaný lékaři různých oborů, vyráběný ručně z pečlivě vybraných surovin mající bioparametry. Důležité pro výsledný efekt používání česnekového přípravku je jeho forma. Zde se jednoznačně projevilo, že nejvhodnější formou je lihová přírodní tinktura. Zásadně používáme česneky nepaličáky, které nevytváří květenství a účinné sírnaté látky ukládají do stroužku. Námi používaný česnek pochází z oblasti Dolního Němčí, kde je česnek pěstován velice šetrným způsobem s minimálním použitím chemických přípravků. Ale Victus funguje, přesvědčil jsem se o tom jako pravidelný degustátor vína, vydávám časopis Vínoreví. A protože trošku pečuji o své zdraví, tak chodím na pravidelné testy, které zjišťují, jak jsem na tom s tlakem a s játry a s cholesterolem. A po čtvrt roku užívání přípravku Alivictu mi naměřili podstatně lepší cholesterol, tlak se mi dostal do normálu a dokonce jsem letos na jaře zjistil, že i mé alergie na pily a traviny se podstatně vylepšily. Abych se mohla postarat o své 4 děti, musím být sama v pohodě a fit. Díky Alivictu se mi to daří. Alivictus vylečil mým dětem atopický ekzém a mě sám pomohl zbavit se otoků v těhotenství. Protože jsem posledních 7 let neustále těhotná a nebo kojím, můžu užívat přípravky jenom bez chemie, což Alivictus je. V roce 2001 bych se před váma na tom kole vůbec neprojel. Při svý výšce 183 cm, kdy jsem vážil 125 kg, můj zdravotní stav nedovoloval vůbec na to kolo sednout. Docíl jsem i do konce toho, že jsem skončil v nemocnici na Mělnici se slabou mozkovou příhodou a na tom nemocničním lůžku jsem se rozhodl, že s tím něco budu dělat. Kamarád mi doporučil přípravek Alivictus a můj tlak ze 170 na 130 se snížil na 120 na 75. Co mě přináší dlouhodobé užívání Alivictu? Lepší vyrovnanost mezi tělem a duchem, což je dobré nejen pro golfový švih. Česnek beru už 2 měsíce a mám pocit, že se nám s ním žije dohromady tak nějak líp, hlavně po stresové stránce jsem absolutně v pohodě, prostě neřeším žádný problémy a u toho zvládám i práci. Doporučila jsem Alivictus i v podstatě mým rodičům, takže moje maminka tam měla v přechodu teď docela problémy, tak ty se jí spravili, tatínek zase problémy s vysokým krevním tlakem. Dlouhá léta radím svým klientům, jak se starat o své tělo a jaké mít stravovací návyky. Poslední dobou je můj velký pomocník Alivictus. Alivictus pomáhá regulovat cholesterol, tuky a cukry, ale také krevní tlak. Moje osobní zkušenost s Alivictem je ta nejlepší, proto se stal také vhodným dárkem pro celou moji rodinu, tak to si vlastně darujeme zdraví. U Alivictu výhodou je, že zkrátka není cítit, což je pro mě dost podstatné, protože se pohybuju mezi hodně lidma a nerada bych, aby jim to bylo nepříjemné. V určitém věku člověk zjistí, že materiální statky, které si dokáže díky své práci pořídit, jsou perfektní, akorát, že musí být taky dostatečně zdravý, abych si dokázal vůbec užít. A zdraví se opravdu koupit nedá. Tisíce let staré řešení na nemoci a neduhy moderní doby.